Jak určitě víte, dělá pro nás jeden člověk, který je opravdu expert na nože. Hrozně ho to baví, je vidět, že v tom má zálibu a má spoustu rad a tipů, jak například vylepšit úplně obyčejný nůž a udělat z něj něco trošku víc. V tom dnešním videu se zaměří na nůž od firmy Mora. Je to takový basing knife z uhlíkové oceli a udělá z něj úplně skvělý takový outdoorový KPZ-kový nůž. Pojďme na to. Takže dneska bych chtěl ukázat takový tip, jak si upravit tenhle nůž v řádu 100 koruny za něco úplně jiného. Tohle je samozřejmě známý Basic 511 od Mora Knife. Je to uhlíkovka, čepel dlouhá necelých 9 cm, tloušťka čepele nějaký 2 mm a vlastně je to zakalí na nějakých 58 až 60 stupňů rokola, abych nekecal. Takže já vám chci ukázat, jak z takového obyčejného nože jde udělat nůž, dá se říct na přeždí nebo někde do KPZky. Takže pojďme se na ně podívat. Tohle je moje úprava. Nůž samozřejmě na nějaký další uskladnění moc není. Musí být v suchu a tak dále. Při nějakém používání je potřeba ten nůž pořádně umýt, vysušit a lze tomu předejít nějaký korozi, že nůž vlastně necháte cíleně skorodovat. Takže tenhle nůž jsem upravil následovně. První, co jsem s ním udělal, tak jsem ho upnul do sviráku a strhnul jsem hranu vlastně pilníkem, aby s ním šlo škrtat. Malinko jsem to vzal i ke špičce, protože tady ta špička byla taková tupější. Doufám, že to je vidět, že se to zaostří. Co jsem s ním udělal pak? Dal jsem ho do skleničky s octem zhruba asi, teď nevím, 3/4 hodiny. Očistil jsem ho, vysušil jsem ho. Samozřejmě, než ho dáte do toho octu, abych to řekl tak, jak to je, tak je potřeba ten nůž pořádně odmastit, aby vám ten ocet chytil opravdu všude a neměli jste tam nějaký fleky. Takže po odmaštění a po cíleným skorodování nebo zčernání čepele a následným vysušení jsem ten nůž namazal lněným olejem. Nevím, jak fungují lněný oleje, které jsou přímo určený na nějaké moření dřeva, to nevím, jaký tam jsou přísady, ale já mám lněný olej koupený přímo z lékárny, takže to je vyloženě ten, jak oni říkají, virgin nebo panenský. A ten po zaschnutí na tom noži udělá takovýhle film, ono to vypadá, jako by to bylo mokrý, nebo nalakovaný, ale vidíte to, není to nic umělého, je to vlastně opravdu jenom ten lněný olej a ten nůž tak perfektně zakonzervuje tu čepel, že ho můžete mít prostě schovaný. Nemám teda zkušený, na jak dlouho, nebo jestli ve vlhku, o nějakým extrémním vlhku samozřejmě, jak dlouho to vydrží, ale i tak lze vlastně tu čepel konzervovat, aby vám někde v té KPZce nebo někde schovaný v autě pod sedačkou, v kufru hozený, aby vám ten nůž hnedkon nezrzavěl a nebyl prostě ošklivý. Takže můžete se podívat, že ten rozdíl tam je značný. Mně se to i tmavší líbí daleko víc teda. A co ještě taková vychytávka, tak na pouzdro stačí uříznout kousek duše z kola. Máte to jako pojistnej. On teda ten nůž drží sám o sobě, tadyhle touhletou čočkou vlastně zaklapne tady do téhletý jakoby čočky nebo do toho oválku a nevypadne. Ale já jsem si to pojistil ještě tadyhle gumičkou,
jak jsem říkal, z toho kola, z duše. A uřízl jsem si ještě větší kus a tady mám strčený Firesteel. Tam můžete dát jakýkoliv Firesteel, samozřejmě, nebo můžete si to podle libosti omotat padákovkou a to už jak kdo chce. Takže tohle je takový tip, jak si prostě z nože, který opravdu stojí, já nevím, do 200 korun a většinou je to pod hranicí 200 korun, možná i míň. Takže jak si z takového obyčejného nože prostě můžete udělat nůž do nějaký KPZky nebo na nějaký krizový situace a schovat si ho někde, až abyste to vytáhli třeba za delší dobu, aniž by vám někde zrezavěl a skorodoval. Takže tohle to je jenom taková malá ukázka, říkám, neberte to úplně vážně, je to takový tip na to, jak si udělat nůž. Nebudu tady ukazovat teda, jak škrtá, protože teď to mám to pěkně zaláklý tím lněným olejem, ale hrana tam je. Než jsem to nalakoval, tak to škrtalo, nebo nalakoval, potřel tím lněným olejem, tak to krásně škrtalo. Jo, ostří zůstalo stále ostrý, nic se tím cíleným zčerněním nebo tou cílenou korozí nic se tím neskazilo. Takže takhle si můžete upravit svůj nůž doma a mít ho nachystaný. Vidíte sami basic 511, úplně obyčejný nůž. Takže tohle to byl takový malý tip, jak si vylepšit nůž a jak ho mít nachystaný při nějaký krizové situaci. Tak popravdě, když jsem se na to video koukal, když jsem tak nějak koukal, co on vlastně vymyslel s úplně obyčejnou morou, tak mě to docela překvapilo a jsem rád, že tady máme i takovýhle náhled vlastně z pozice profesionála, který nám ukázal, jak upravit úplně běžný nůž za pár stovek na takovou outdoorovou verzi, která vám může sloužit i pěkných pár let. Díky moc za pozornost, podívejte se do popisku videa, nechám vám tam odkaz na tenhle ten nůž a samozřejmě se na vás budu těšit u dalšího. Než půjdete, nezapomeňte nás lajknout, sdílet, ale také odebírat, aby vám takováhle videa už nikdy neutekla. Díky moc, mějte se krásně, ahoj.